červená a nahráváš. Ten palec musíš dát prý, nebo to máš, tak? Nahráváš. Takže ještě jednou, krásný dobrý večer. My bychom vám ukázali další předtančení a to se skládá ze 6 párů a jmenuje se Red High, Red Boy, neboli Zrzalí chlapci.
pojďte na to kampáre a bude to kampry Valčík, takže kruhový valčíkový tanec.